Mato. Vítejte zpět, šachoví nadšenci. Dnes se naučíme něco o šachmatu, dámou a věží proti samotnému králi. Jelikož už jsme zvládli šachmat dámou a králem, tak tato lekce pro nás bude velmi snadná. Matový obrazec dámou a věží, vidíme, že se figury navzájem kryjí, král je v šachu od dámy. Tak další matový obrazec, dáma kryje věž, věž dává šach, král nemá kam ustoupit, šachmat. Šachmat je možné provést vícero způsoby. Já vás naučím jednoduše zapamatovatelnou metodu, která se nazývá koleje. Věží dáme králi šach a po ústupu krále si pomůžeme ještě dámou a jsme připraveni matovat. Tak a teď povedeme krále v našich kolejích. Například napadne naši věž, to nám nevadí, dáme šach, král ustoupí, posuneme se s věží, vidíte, je krytá od dámy, šach, kryjí se navzájem, šach, šach, šach a jedním tahem šachmat. Jak jste viděli, krále jsme vedli si pěkně po šesté řadě až do šachmatu. Možností, jak matovat, je více, ale tato je elegantní, jednoduchá, snadno pochopitelná.